Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry za Valorant Wanderers v EAFC 24 a vítám vás po dramatickém pátém kole Fake Cupu, kdy jsme v prodloužení vyřadili po velké bitvě Newcastle 2-1. Naštěstí nedošlo na prokleté penalty, které nezvládám v tomto ročníku, a povedlo se to zasluhou Chanyho gólu zvládnout ještě v prodloužení. Pěkný zápas a postup dále, teď ale musíme se přepnout opět na ligu, protože nás čeká návštěva Selhurst Parku, tam bývá vždycky parádní atmosféra, tam se bojuje těžko, ať už je na tom Crystal Palace jakkoliv, momentálně na 13. pozici, budeme do toho muset dát úplné maximum. Všechny vás vítám, zdravím, díky jako vždy za pozornost, za lajky, za komentáře, plácně toho tam i dnes. Pokud se vám video bude líbit, aspoň trošičku, moc díky každému také za odběry, za členství. Moc děkuji všem dlouhodobým členům kanálu i vítám nové případné. Díky vám všem a jdeme na to. Začínáme pohledem na tabulku tradičně a ta je následovná, zatím se ještě stále nehrály ty 26. zápasy. A díky tomu vloženému FA Cupu, tak pořád máme situaci stejnou, takže Newcastle United, Manchester City, Manchester United. A my jsme na čtvrté příčce, potom za námi Chelsea obodík a Liverpool už ztrácí trošku více. No a Crystal Palace aktuálně 13. pozice, nejhůře na tom Leeds United, Brighton už se vyšplhal. Takže některé týmy hrály 26. kolo a Brighton se po celé sezóně odrazil od poslední příčky a rázem je na tom nejlépe z těch tří bojujících týmů o záchranu. Ale teď potřebuje dotáhnout to klíčové, ty nad těmi sestupovými vodami. No a dámy a pánové, je to tady? Je to tady? Tak nejenom, že se dohodli kluby, ale dohodl se také Mateusz Cunha a přestoupí do AC Milan. Bylo to nevyhnutelné, chtěl jsem si ho udržet, podával za nás dobré výkony, ale nastal čas, kdy už ho musíme prodat, protože on trvá na tom, že chce být prodán. A nejde z přestupové listiny odstranit a vypršela by mu smlouva a neměli bychom ani korunu za něj. Takže pravý čas zajistit si ten přestup a dokázali jsme vyjednat velice dobrou přestupovou sumu na té nejvyšší hranici, co nám doporučoval asistent, o milion méně. Takže já myslím, že paráda pro všechny strany, ještě sezonu tady dohraje za nás. Tady to máme ještě definitivně potvrzeno, uvidíme, jak to ohodnotí naše vedení, ten přestup. Líbí se jim to, Ačko. Výtečná dohoda údajně. Dalo se prý z toho vytřískat 49, no tak. To je OK. A pozor, máme tu nějaké přeložení zápasu a to je pravděpodobně, protože už asi víme, jak bude pokračovat FA Cup, takže se pojďme podívat. Ano, dostali jsme i nějaké ty finance. A v šestém kole máme hratelného soupeře Hull City. Podívejte se, kolik těch týmů z nižších lig postoupilo přes to páté kolo. Pojďme se na to podívat. Na penalty zvítězil Brighton s Evertonem, City si poradilo s Leedsem, Chelsea porazila Preston. Hull City vyřadil Liverpool 3-2. Rotherham United vyřadil Aston Villa, Norwich, Leicester a Luton Millwall. No tak pár překvapení tu máme a zbývající dvojičky jsou Wolves Hull City, Rotherham Luton. Wow, tak to je pro ně taky skvělý los. Jako samozřejmě, že by bylo fajn, kdyby si zahráli proti Chelsea City doma třeba, ale takhle mají šanci dostat se o pořádný kousek ještě dále. Minimálně jeden z nich a pak si třeba zahrát s nějakým top klubem. Skvělé pro nás je, že se vyřadí Manchester s Chelsea, jeden z nich. Tak to je naprostá paráda a Norwich Brighton tam potom zůstává, no tak teď jsme už jedni z favoritů. Jen to nepodělat. André Silva chce nastoupit, cítí, že má dobrou formu a proti Crystal Palace chce jít do akce. No, uvidíme. Crystal Palace, jedna výhra z posledních pěti zápasů, Wilson Gallagher na hrotu na středu, Ramsey Ebiovi na krajích a pozor, Vlk bude hrát proti Vlkům, to je nějaký Vlk odpadlík ze smečky, Wolf na pravém kraji obrany. Olise, kterého jsme skautovali pouze na střídačce, Pinok, Mateta taky, OK, tak uvidíme. Tak mě napadlo, že kdyby se někdo
u mých videí dal takovou výzvu, že si dá panáka po každé, nebo já nevím, kostičku čokolády, pokud vám není 18, po každé, co řeknu, tak uvidíme. Tak asi nedokouká to video a padne pod stůl. Nebo u jevedničky třeba smyk a podobně. Co ještě říkám často? Ani si to třeba neuvědomuju. Dejte vědět do komentů. Tady už naše sestava. Silva si tady zahraje. Po boku mu bude Fabio Fernandes, Chani vlevo, Winter vpravo, Kandl, Lemina, Bellegarde střed, Mavropanos, Hato, Gomez a José Sá. Jdeme na Selhurst Park. Selhurst Park. Yes. Tak uvidíme. Jsou to Orly, ne? Uvidíme si na Spoklovou. Každopádně nějací opeřenci. Ale mají ve svých řadách jednoho vlka teda, zbloudilého. Jsem zvědav, jestli i ve FIFA tady bude zpracována ta skvělá atmosféra, která na Selhurst Parku je. Strašně se mi líbí fanoušci Crystal Palace, protože jsou takový trošku více evropštější. Jako myslím, kontinentální Evropa. Jo, mají takové často na Anglii netypické chorály, které slýcháváme spíše prostě v Německu, u nás, v České republice a v Itálii a tak dále. Bubny a tleskání a ta atmosféra tam bývá parádní. Tak uvidíme, jestli to uslyšíme i tady. My jsme přežili jejich úvodní útok a Hannes Winter tam zkusí najít Silvu, který se tam protáhl. Ještě Luke Kandl a nebyl přesný, možná, že tam byla teč. Pozor. Jako, už si dává pozor. Nedělá moc ukvapené pohyby, aby se mu ty vlasy nezačaly hýbat jak želatýna, anebo to opravili v nějakém peči. To je všechno možné. Ale uvidíme ještě během zápasu. A něco jsem chtěl říct. A jo, Luke Kandl má kapitánskou pásku. To je velké překvapení. A tady další tyvolené rozhodčí si samozřejmě po 150 zápasech dá černý dres, když my máme černé dresy. To je prostě klasika. To ti rozhodčí dělají na schvál nebo co. Takže mu zase budu přihrávat. André Silva z otočky a holding. Podobná teč jako proti Newcastlu, akorát neskončila v bráně. Pěkně se tam uvolnil, no skoro stejná teč holdinga. Jenom s trošku jiným odrazem. Hannes Winter a jeho míč na blížší tyč, Predraza, úspěšný Predraza tedy. A Lemina to zkusí zase odraz. A tady nepochopitelně golman, který se jenom čuměl na ten míč. Úplně v pohodě ho mohl čapnout a zabránil by tak rohovému kopu. Bál se asi. Tady pozor, ještě série hlavičkových soubojů. Fabio Fernandes bude úspěšný. Toti Gomez předá na střed. Tam je Fabio Fernandes, který to zkusí zakroutit. Ani z tohoto gol nepadne, tak 18 minut za námi a šance na obou stranách. Ne, to jsem nechtěl. Redničku jsem chtěl. Pojďme zkusit nakrátko na kraj 16. A teď to tam dloubnout. Ještě Chani, ještě Mavropanos a vlk. Úspěšný a teď pozor na protiútok, tam si bude zabíjat Gallagher. To musíme hlídat. Stále Conor Gallagher předává Abby. Pozor. Abbyovej stále a napálil do Jorela Hata, který si držel svou pozici. Bacha, teď to je rozhodčí, nepřihrávat mu. André Silva. Pěkně na křídlo Chanimu, tento zkusí ještě rychle sklepnout. Fernandes a Henderson chytá. No, není tu ve FIFA ta atmosféra tak dobrá, jako v realitě na Selhurst Parku. Ani náhodou. A tady Hendův zákrok. Ale tohle už zní lépe. Pojďme. Žádný protiútok. Znovu Ebivoj. Wolf, který tam se vydal na útočný výpad. Dobře to tam Wilson předal Gallagherovi a tady ještě přenesení na druhé křídlo.
Ramsey má tam pomoc. Mavropanos. Střed. Winter pádí kupředu. Předáme mu míč, ještě zpětná přihrávka. Bellegarde pod sebe. Fernandes a skvělý Henderson. Ten golmaní v poslední době chytají skvěle. Tady Super Mario. A tentokrát to tak super nebylo, ale napravil svou chybu výborně. Bellegarde ztrácí balon. Crystal Palace, přesně jak jsem říkal, na Selhurst Parku se hraje těžko. Blíží se konec poločasu, zatím 0-0. Aby voj... Oh. Tak to byl... Pozorujme jeho vlasy. Tyhle, že by to fakt opravili. Ale teď neřešme vlasy a řešme tenhle rohový kop. Fernandes to pokryl. Ještě ale nebezpečí. Pokračuje, teďka se tam sekli všichni naši hráči do sebe. To ty ještě čistí. Ještě máme čas, je 41. minuta, nevím, proč jsem si myslel, že už je nastavený čas, který není. A tohle bude asi offside Andreho Silvy. A nebo taky ne. Luke Kandl, tam už byl v offsideu Chany. Ten rychle to sklepne. Au. Škoda. Holding. Teď je nastavený čas a tohle ještě stihnou, tohle ještě stihnou. Pojďme upalovat zpátky. Ajajajajaj. Znovu Ebihoj, ten... Ou, oh, tentokrát přihrál předtím... Ty vole! Josesa! Tak po Hendersonovi i náš golman předvádí dobré zákroky. Gallagher to stihl ještě podle mě, ale rozhodčí už chce na Tatranku do šatny. Zatím pěkný zápas, nerozhodný stav 0-0. Nahrávám se rozhodčímu. Nechtěl to, zdá se. Mavropanos. Chany přebírá balon. Pozor. Winter. Oh. Tak to byla rána od Fernandeše, ale ještě brutálnější odraz od Andersona, který se zlobí na své spoluhráče. Napal to pěkně z voleje. Palcem to vytěsnil Henderson. Náš pátý roh už utkání, jestli vidím dobře. Fernandes přenese na Mavropanose. Tady... Ou, už jsem střílel, ale dobře mě obral o míč. Ebivoy, zatím asi nejnebezpečnější hráč. Gallagher stále proniká. A Jose se to lapil. Tu střeleckou pozici mu tam ale znepříjemnil náš hráč, takže to měl těžké. Arambari. Ou, oh, pozor, teď to tady vypadá špatně. Ramsey bude střílet nebo přihrávat. To ty ho vykryl. Pedraza, znovu Ramsey. Jorel Hato. Neprošla mi ta přihrávka. A díky tomu jsme znovu ztratili míč. Ramsey to... Podrží, přihráje a tentokrát se nám to nepodařilo zblokovat a Wilson posílá Crystal Palace do vedení. To není dobré. Škoda, že tam nepovedla strčit noha. A i obránce tam blokoval a nepovedlo se. Tady radost domácích. Callum Wilson, 14. gol v 26 zápasech. Důležitý střelec pro Crystal Palace. No a teď je to na nás, abychom na to vlétli. Chany dobře. Ale ještě lépe ten borec, jehož jméno si nezapamatuju. Arambari. Wilson. Znovu Ramsey. Výtečně si počkal a Gallagher přidá druhou branku. Tak teď nás Crystal Palace totálně rozebral. Využil toho, že jsme rozhození po vstřeleném už ani mluvit neumím. Po obdrženém gólu a Gallagher tady překonal Jose Osta, který se mu snažil zmenšit střelecký úhel, ale
nedokázal zakročit. No teď nám nezbývá, než vletět pořádně do akce, risknout to, otevřít to, pokud se našim hráčům budou chtít, protože po udrženém golu většinou zůstávají dlouho vzadu, až pak po 10-15 minutách začnou znovu hrát. A čas se velice rychle krátí. Dobře teďka naši hráči. Čany, tam je úplně volný Winter, ještě to tak sklepne. Tady už prostě bylo příliš husto a nebylo kudy kam. A z toho bude další protiútok. Tam teďka úplně zaspal ten druhý obránce. Gallagher se řítí sám na bránu a bude to třetí gól. Totální demolice, Crystal Palace nás vysekal, bohužel. No, dlouho to vypadalo na velice vyrovnané utkání. Ale nakonec to bude totální demolice. Krásná střela od tyčky do brány. Kousek chyběl. Ještě střídáme. Zkusíme ještě zabojovat. Stát se může všechno. Když dáme rychle jeden gól, tak kdo ví. Musíme na ně vletět, ale a musíme mít taky trochu štěstí. A musí se našim hráčům trošku chtít, ale teďka už jsou úplně v prdeli. My si teďka nepřihrajeme ani na půl metru. A Crystal Palace bude přidávat jeden gól za druhým. Neskutečný výkon. Když se daří, tak se daří. A tady je čtvrtá branka. Antuna a jeho solíčko. Ale napálí přímo do Henda. André Silva. Fabio Silva. 4-1. Takže by se nám zase vraceli ty hokejové výsledky. 10 minut do konce, 5 gólů v zápase, ale tady asi netřeba slavit v tuhle chvíli. 3 góly. Dobře, Hato na Vintra. Běžte tam, ale... 4-2. 4-2. 4-2. Berte ten míč někdo z té branky a padejte do středového kruhu. Ty vole, nekopej do toho, ty kopy to jedno. 2 góly. To by je mohlo trošku rozhodit. Oba Silvové se nám prosazují a musíme se rychle dostat v míči. Všichni ty vole napadat. Nemůžu se přepnout. Gallagher si tady prochází. Předal výborně Ramseymu, ti mají skvělý zápas, že se to předkopl perfektně, čas běží, teďka budou samozřejmě ty vole Gallagher až do brány. A udělal to skvěle, nakopl samozřejmě do golmana a buď se to odrazí nějak smolně do brány, a nebo to skončí rohem, takže udělal co mohl. Perfektně klíčkují celý zápas, nedá se jen tak odstavit od míče, tady udělali chybu, ale zase trošku smůli. Teď můžeme do protiútoku. Fabio Silva. Yang Jun musí to vzít na sebe, teď už není čas kam přihrávat. Yang Jun bude pálit a je to 4-3, ale už je pozdě. Tak to je masakr. Čas běží. Minutka a půl. Ještě tu přece jenom svítí drobná jiskřička naděje. Ale potřebujeme se okamžitě střelbitě dostat k tomu míči. Yang Jun výborně. Henderson byl krátký na toto. Třetí gol v 9 zápasech, no, jako je to super žolík. Nestěžuje si, když nehraje v základu každý zápas a když nastoupí, tak odvádí spolehlivé výkony. No a pojďme na ně. Už je... Pojď! Ještě minutka, kde by byla. 7 gólů v zápase. Jako... My jsme prostě nehráli špatně v tom zápase. My jsme prostě akorát totálně rozložili během snad 5 minut. Dostali jsme 3 góly a to rozhodlo úplně o všem. To zas byl jednou šílený zápas. Bohužel naše vítězná série končí a podařilo se to Crystal Palace. Just a couple of
questions for you. A vítězná šňůra je konečně u konce. Já ti dám konečně. Co očekáváte od dalších zápasů? Klobouk dolů. Před našimi kluky. Udrželi jsme tu sérii docela dlouhou. Kluci bojovali statečně a i v tomhle zápase to nevzdali, takže nedá se svítit. Stáhli jste to na rozdíl jediného gólu. Měli jste šanci na srovnání, no? Ne, no. Kdybychom měli ještě o 2 minuty navíc možná, jo? Co se dá dělat, no? Crystal Palace to zvládl, zaslouží si uznání. Hráči postrádali sebevědomí? Já si nemyslím, že by postrádali sebevědomí. To nám nechybí. Silva opět zazářil se nám tady. Hlásá v médiích, ale k vítězství nám to nepomohlo. Klesáme na 5. pozici. Okamžitě naši soupeři využili našeho zaváhání. A City se dostává po dlouhé době do čela, tak Newcastle opět ztratil. A City toho využívá, nicméně City muselo remizovat tím pádem podle mě. Takže Arsenal City 2-2, ale stačilo jim to, aby se dotáhli, protože Liverpool porazil Newcastle. No a my jsme na 5. pozici, Liverpool těsně za námi o 4 bodíky, Arsenal další 4 body níže. Začíná to vypadat slušně pro nás a už je tam docela mezera. A mohli bychom snad být na příčkách zajišťujících pohárovou Evropu, což by byla paráda. No a tady vidíte spodek bitvu o udržení. André Silva spokojen, že jsem ho tedy vyslechl a nasadil ho do zápasu. No a máme tady 78 milionů nabídku z Chelsea na přestup João Gomese, který také trucuje a chce být prodán a vytrucoval si přestupovou listinu. No. Tyhle já nevím, jestli ho nepodržet ještě jeden rok, i když bude trucovat a kazit morálku týmu a tak dále, protože tyhle, jestli bychom vytěžili nějakých 80-90 milionů za něj, plus to, co máme za Kuňu, tyhle, abychom neměli tolik peněz, že to nestihneme během té sezóny ani spotřebovat. Ale samozřejmě musíme, bohužel, nedá se svítit. Až 105 mega, údajně, podle asistenta se dá, takže pojďme. Máme čas, tak pojďme zkusit si vyžádat opravdu pořádnou palbu. Pojďme si vyžádat těch 105. Pojďme třeba takhle, protože Pochettino už asi tuší, co ho čeká, tak byl takový vyděšený trošičku. Tak co? Je to velký talent. Co? Tak ne. Tak Chelsea to nebude. Pokud se nerozmyslí a nepřijdou s lepší nabídkou, my máme ještě čas zatím. Někdo se určitě ještě ozve. No a můžeme se podívat, co se nám děje v evropských pohárech. A máme tu nějakého českého zástupce? Nemáme tady žádného českého zástupce. Konkrétně v konferenční lize. Tady 8finálové dvojičky. To Evropská liga, Chelsea tady máme proti Leverkusenu. Borussia Dortmund, Ajax Amsterdam, to bude zajímavý zápas. A pozor! V úvodním vyřazovacím kole Chelsea hrála proti Plzni a bylo to těsné. 5-4 v součtu obou zápasů. No, tak pěkný výkon od Plzně. No a v Lize mistrů tady vidíte 8finálové dvojičky. AC postoupilo, Arsenal postoupil, City postoupilo a Real Sociedad vyřadil Bayern. A tady se ještě bude dohrávat. Leicester City, 1 výhra z posledních 5 zápasů. Edouard Marcel Bergwijn, Dewsbury Hall a Sara Choudhury, defenzivní záložník. A Connor Cody, naše legenda, náš dlouholetý kapitán, kterému vděčíme za mnohé. Strávil u nás spoustu let, bohužel ten konec byl všelijaký a asi se nikdy nedozvíme úplnou pravdu. Děli se tam nepříjemné věci, ale podle všeho to vypadá, že ještě když u nás byl Bruno Lage, že o Codyho neměl zájem, i když ten chtěl u nás setrvat. Poslal ho pryč na hostovačku, pak se v podstatě vrátil, už jsme tam měli Lopetegiho, byl tam zase nějaký zmatek house, byl přestupák prostě, nebyl čas, potom tam Lopetegi skončil, vzdal to, já tomu budu takhle pořád říkat, protože utekl
Nebudu to rozebírat nějak dlouhodobě, mohli bychom o tom kecat třeba hodinu, ale prostě Lopetegui takový trenér takového kalibru a ano, slíbili mu, že budou třeba nějaké finance, ale potom kvůli FFP, co teď řeší spousta klubů, kvůli tomu finančnímu fair play, prostě nemohli mu poskytnout takové posily, jaké by třeba chtěl, museli jsme prodat několik hráčů a prostě Lopetegui se bál, já tomu tak budu říkat, prostě utekl, začal trucovat, začal dělat nějaké rozhovory potajno bez dovolení klubu, kde si stěžoval na to, brečel, prostě si chtěl vytrucovat, abychom mu ukončili prostě smlouvu a nakonec se tady dohodli a před sezónou, těsně před startem sezóny z klubu tady zdrhl a bál se té výzvy, přijali tedy Gary O'Neill a zatím odvádí skvělou práci a i bez nějakých zářivých posil, bez skoro žádných posil, prostě je v tom klubu kvalita a Gary O'Neill to ukázal a myslím si, že Lopetegui prostě jako s prominutím šašek prostě, že nevěřil těm hráčům, že neukázal to, jak dobrý je trenér, aby bez nějakých super posil dokázal s tím týmem pracovat a lekl se prostě, nechtěl. Nebudu to říkám rozebírat dále, rozebíral jsem to už teď 5 minut. No a každopádně bohužel to s Conorem skončilo všelijak, jak to skončilo. A v nějakém rozhovoru nedávno se nechal slyšet, že to nebylo úplně na něm, že mu prostě řekli, že klub přijal nabídku a musel frčet pryč. Chtěl tady dohrát, strávil tady většinu své kariéry. No uvidíme, no. Já mu přeju vše nejlepší do zbytku kariéry, je to parádní týpek. A byl to skvělý fotbalista, super kapitán, neskutečný hráč do kabiny a teď bude naším soupeřem. Čeká nás tady King Power Stadium, Silva, Fernandez, Lemina, Lobotka, Lemina, Kone, Neto, Krejčí, Kilman, Campos, José, Sa. Je tentokrát černá sada dresu, tak doufám, že rozhodčí jí mít nebudou. Tebe Bergwijn už má 27 let, sakra ten čas letí. Si ho pamatuju pořád jako takového mladíčka. Tady Lobotka. A náš tým. A rozhodčí jsou v zeleném. Yes. Výborně. Jdeme na to, dámy a pánové, držte palce. Pojďme se oklepat z té porážky proti Crystal Palace a zabodovat proti Leicesteru. Campos. Ty vole. To jsem postral. Já jsem si všiml na poslední chvíli na radaru, že ten poslední obránce je pokrytý. A už jsem měl zmačknutou tlačítko, tak jsem jenom přehodil směr a nevyšlo to. Tady ale dobrý. Hermansen vychytal Fabio Silvu, to byla obrovská šance hnedka po startu utkání. Až mě to trošku zaskočilo. A možná jsem reagoval trošku později, než by to chtělo v té dané situaci. Čudury tam s tím jeho květákem jde vidět pěkně na dálku. Kone. A Marshall tam zbořil našeho hráče v tom osobním silovém souboji. Dusburyho tady posílá Eduarda kupředu. Christiansen. Pod sebe Bergwijn. Středem. Pozor, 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 pozor. Sara. Kam? Ty vole. Tak ten byl. Šel jsem s Camposem do té střely. Moc asi nechybělo, abych to zblokoval, ale tak to byl výstavní kousek. Podívejte se, kolik chybělo. Campos už tam byl. A tak to. Ty vole. Jo? Tak. Na takový gol se jen tak nezapomíná. Gabriel Sara se o něj postral, jeho první gol ze zálohy a rovnou takovýto výstavní kousek. No, tak po solidní vítězné sérii teďka náš tým trošku v útlumu, nedaří se, ale utkání sotva začalo. Christiansen dobře napadá, ne to musí vrátit. Kilman si to podrží tělem. Běž, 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 běž. No ale to už si nabíhal trošku blbě a pozdě. Zkusil jsem s Konem, ale nedokázal jsem změnit směr vůbec.
Obrana si to pokryla, teďka tady další. Ty vole, znova tam Sara, až na hrotu. Napadá úplně vytažený brutálně a tady znova velké přečíslení. Kristiansen, oblouček, proč ten obránce utekl do prdele? Co to teď bylo za nesmysl? Úplně bylo jasné, kam ten míč poletí. Nikam jinam letět nemohl, byl tam jeden borec. A ten obránce od něho utekl. A Jose asi to pak ještě srazil sám do brány. 2-0. Co se to zase děje? Klid. Pořád je dost času. Nedaří se. To jsou teďka nervy. Podívejte se, jak nás Leicester úplně drtí, přehrává. Naši hráči úplně zas šíleně v té defenzivě. No FIFA je prostě hra takových úseků během sezóny, kdy prostě máte úsek, kdy se daří a úsek, kdy prostě byste mohli dělat, co chcete a nedaří se absolutně vůbec nic. Tady ta se Dest proniká přes Kilmana, nakonec se to povedlo tělem ustát bez nějaké nutnosti riskovat zákrok, zase špatný postoj našeho hráče, nechal se obelstít tím soupeřem, dal se perfektní přihrávky a už se jenom čeká na další bránku. Čudury si poradí v pohodičce s Lobotkou. Tady míč až dopředu, Lemina dobře, tam bude teďka Lobotka. Je tam Fabio, ale už je tak na hranici offsideu. To je zpět na Leminu, ještě tam je, ale to si děláte prdel, že zapíská faul, ne? To bylo úplně čisté. Opravdu nás nezajímá United versus Leicester. Tyhle už je konec poločasu. To je zle. Zase úplně nás rozčísli. Perfektně načasované přihrávky, to je masakr. Pojďme, stačí jeden gól a třeba se to zlepší a trošku je to rozhodí. Fabio Fernandes. Fabio Silva se tam zabíhá, nedostane tam balon, my nedokážeme teďka si ani jednou přihrát, přesně, vůbec nás neposlouchají ty přihrávky. Jsme v úplné křeči. Prostě to, co by nám jindy normálně v pohodě vyšlo, tak teď ani náhodou. A tady zase úplně neskutečná přihrávka přes ty vole 10 našich hráčů, jak to tam může projít? Nám neprojde přihrávka ani přes jednoho. Oni to tam pošlou ty vole přes milion noh všech našich hráčů. To je neskutečné, co se zase děje. Jsme úplně na sračky a zase proti těm slabším týmům dostáváme totálně na prdel. To je neuvěřitelné. 3-0. Naši hráči padají, nejsou schopni zpracovat míče, udržet míč, přihrát si. Úplně jak vyměnění, prostě z ničeho nic zase. Lobotka. Přihrávka na Fernandes, 3-1. To zas bude nějakých 150 gólů v zápase. To je prostě masakr. Takový klidnější úsek byl, kdy byly fakt takové pěkné, realistické, vyrovnané zápasy, kde tam nepadalo tolik gólů a teďka zase v poslední dobou naprosté šílenství. Dobrá atmosféra. Pojďme ještě zabrat. Škoda, že už je konec poločasu, ještě pár minutek, kdybychom měli třeba, bychom ještě snížili a v druhém poločasu s jednogólovou ztrátou by se hrálo lépe. Ale teď ještě nedostat gól, protože v té obraně to prostě nejde ten Leicester ubránit nijak. A tady už se přetahuje a rozhodčí nám šanci na protiútok nedá. Tak jdeme do šaten, vykřesali jsme ještě naději. Tohle zase bude divočina. Bohužel začíná Leicester, to je zase několik minut času, o který přijdeme. Oni si úplně neskutečně drží ten balon. Marcel bude skosen, musíme je kosit, protože jinak se k tomu míči nedostaneme. Takhle aspoň šance, že to tam z přímáku někde trefí a bude tam gólman třeba. A nebo odražený míč, Manu Kone.
Fernandez to asi nedá. Neto a Fabio. Yes! Je to tam, snižujeme na 3-2. Hlavně klid, hlavně klídek, Moldo, dýchaj zhluboka. Už mě zase přebíjejí nervy. Času pořád dost. A tady druhý gól našeho týmu. Čudury. Sára, na něho dávejme velký pozor. Lobotka tam vystartoval šíleným způsobem. Neuhalemina zkusí se tam protáhnout. To bude až na vzdálenější tyč, tam byl Manu Kone, ale neprošlo to a teďka jsme... Pozor. No, výborně, Kilman, konečně. Pojďme. Fabio Fernandez, který tam dělá takovou spojku mezi tou zálohou a ofenzívou a velice pomáhá těm našim útočným akcím. Neťak. Ty vole, skvělý obranný zákrok. Hráče Lestru a skvělý zákrok nevím koho z našeho týmu. Lemina povalen k zemi a bude se pískat. 61. minuta. Střídání. Marcel jde dolů a nahradí ho Tom Cannon. Tak pozor na Cannona. A my to tam pojďme někde fouknout. A zvedněme to trošku. A hráč ani nevyskočil do hlavičkového souboje, když jsem to mačkal. Manu Kone. Zavezeme to do 16. Tam třeba... Já jsem to věděl. Já jsem to tušil. Teďka máme tlak. Ale není kudy se tam dostat. Oni to teď brání dobře. Fabio se vždycky otáčí na tu špatnou stranu. Já nevím, jak to dělá. A vždycky se otáčí... Takže mu to zabere hodinu, než se otočí kolem své osy. Pojď. Manu Kone, pod sebe. Ne, to zkusí zakroutit. Po zemi Hernansen chytá. To snad není možné. Tohle budou ještě nervy. Pojďme střídat. Hamza Čudury končí. Zajímalo, jak se mu s tím hlavičkuje. Pošleme tam ofenzivního záložníka, Yang Jun nahradí Mario Leminu, takže riskneme to. Ale už není moc času. A je tam také Čany a Silva číslo 2. Tyva, že bychom zkusili za 16. Nějakou kulišárnu. Oh, škoda! A teď je to prdeli. Protože tohle je protiútok. Po nich rychle. Škoda, že to nevyšlo. Teďka se tam náš hráč zasekl. Fernandez se tam snaží pomáhat s tou defenzívou a... Lobotka, Dewsburyho, má tam dvě možnosti na přihrávku. Jde na Bergwijna, zase obránci. Nedělají nic. Nepokrývají si hráče. A je z toho jenom rohový kop. Ne. Tak to netuším, co se dělo, jestli offside asi. Ty vole, kam ta přihrávka šla, kam si ten hráč nabíhal pro ní? Bergwijn. Ty vole. Jestli tohle pustí, tak ho rozkopu. Jose Sá ale si poradil s tímhle. Čány čerstvý, ale tohle nezvládne. Cannon to drtí. Lobotka, posledních pár minutek utkání. André Silva na Čányho, ten to musí teďka protáhnout. Ještě udržel balón, ten hráč tam spadl. Yes! Je to tam. Yang Jun. Opět Žolík kraluje. Naskočil do hry a byl v pravý čas na pravém místě. Měli jsme tam štěstí jako prase, protože myslel jsem, že ta přihrávka přijde dříve, ale Silva tam potřeboval trošku času. Prošlo to tam kolem těch obránců a Yang Jun do protipohybu na poslední chvíli před zasahujícím Koudiasem. Ten míč poslal do brány. A srovnáváme na 3-3. Uf. Ricardo. Dobře.
Kde je kdo? Manuko, ne. Ty vole, nechal se. Pojď, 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 pojď. André Silva? Ne. Pozor na něj. Posledních pár minutek musí vyhrát ten hlavičkový souboj, ale bohužel přímo do soupeře a teď z toho bude pruser. Teď z toho bude... Dobře, dobře, Killman. Dobře, Killman, běž! Čany! A teď! Fernandes mohl střílet, ale Solet zblokoval tuhle situaci. Poslední minutky tohoto šíleného zápasu. Ne to. Ty vole, hoši, co to bylo teď za prasárnu. Teď už tam nebude kudy kam. Ještě ne to. Nepropastíruje to tam. Ještě Lobotka to udržel. Bí! Ještě dostaneme jeden roh. A zase Cody. Zatrácena potvora. Pojďme, pojďme. Pojďme, pojďme. Manu, konec! Hermansen chytá a tohle už nám rozhodčí nedá. Je to konec. Pocity všelijaké. Na jedné straně mírná radost, že se nám povedlo za stavu 0-3 to srovnat na 3-3. Ale zároveň obrovské rozčarování a zklamání nad tím, jak zase z ničeho nic prostě špatně hrajeme, jak se zase nic nedaří a jak jsme zase ztratili body proti slabšímu týmu v uvozovkách. Aspoň ta remíza nakonec, ale zase se musíme profackovat, protože takhle to dál nejde. No a tato remíza v tabulce znamená, že jsme pátí, ale bohužel je to teďka strašně rozházené a dost týmu nemá odehrány všechny zápasy. Takže těžko říct, ale máme aspoň jistotu, že Liverpool, i kdyby vyhrál, tak nás nepřeskočí, pouze nás dotáhnou. Chelsea nám může ale hodně uskočit a tam už bude potom velká díra. No, uvidíme. Uvidíme. Nás čeká... nevidíme kdo. A další zápas bychom měli už v březnu. Další zápas nehrajeme, protože tam máme asi přeložené zápasy kvůli FA Cupu, který se blíží. No, každopádně takhle to vypadá pod námi. Leicester se posunul asi výrazně kupředu těma třema bodama, protože to tam je dost těsné, dva body rozdílu mezi většinou těch týmů. A Brighton už je zase poslední, to je bitva jako hroma, zcvakává se to tam. Tam i Leicester je v podstatě kousíček od sestupových příček, takže tohle bude ještě krutý boj vzadu na těch posledních příčkách. No a je to tak, skutečně nás čeká šesté kolo proti hratelnému soupeři, ale nevím. Nehrajeme dobře proti slabším týmům a naopak slabší týmy se proti nám vždycky neskutečně vyhecujou a hrajou úplně své životní zápasy. Takže mám trošku strach hrát proti Hull City z nižší ligy, ale snad to zvládneme. FA Cup nemá asi úplnou důležitost, ale když už jsme tak daleko a máme tam dost takových hratelnějších týmů, tak se na to musíme samozřejmě také soustředit. Ale nejvyšší prioritu má Riga a tam bojujeme stále o ty evropské poháry. A nedaří se nám teďka trošičku v poslední době po dobré sérii, vítězné sérii. Teďka zase se dostáváme trošku do útlumu a uvidíme, jak to půjde dále. Blížíme se pomaličku do finiše téhle sezóny. Já vám děkuji za pozornost, placněte tam like, pokud se vám video i přes šílené přestřelky a trošku brutální nervičky občas líbilo, tak to prostě je. A díky vám za pozornost. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne. Na viděnou. Naslyšenou. Jen ti největší borci se dokoukají až do úplného závěru a slyší teď má slova, takže ano, všichni jste největší borci či borkyně. Díky za sledování a mrkněte i sem na tento další kousek, který jsem natáčel, nebo tady případně v rohu. Playlist, pokud nějaký bude, najdete ho na levé straně. Díky moc, ještě jednou palec nahoru pro vás, pro všechny.